Dobrý večer. Vítejte na čtení festivalu ilustrace a komiksu FIK u vás doma nebo na pracovišti. A co dnes budeme číst? Paul Petzl, můj kámoš Sepp. Už přesně nevím, kdy se Sepp poprvé v temné komoře objevil. Jednou prostě seděl ve vaně s vývojkou a říkal ahoj. Představil se jako Sebastian, ale prý mu můžu říkat Sepp. Sepp mi poručil, abych venku fotil lidi, zvířata a věci. Ještě mi dal organicky vzhlížející fotoaparát a poslal mě ven. Ze strachu z cizí bytosti jsem se přesně řídil jeho pokyny. Zpátky v temné komoře jsem pak fotky vyvolal. Sepp absorboval vyfotografovaný materiál a vytvořil podle něj hrací figurky. Požádal mě, abych s ním hrál mě neznámou deskovou hru. Pravidla byla komplikovaná. Neměl jsem ani náznak šance a pokaždé jsem prohrál. Hráli jsme celé měsíce. Někdy jsme si dali malou přestávku a Sepp na chvíli zmizel. Pak jsem se nudil. Díky všemu tomu cvičení jsem začal být opravdu dobrý. Přišel den, kdy jsem Seba porazil. Poděkoval za mou trpělivost a řekl, že jsem mu pomohl znovu najít jeho 4 bratry. Pak se přišel. Nikdy ke mně nepřišel zpátky. Každý den mi chybí. Konec první části. Tento příběh je pravda, protože mi ho vyprávěl Paul Petzl. Dobrou noc.